Koncem dubna se na brněnském výstavišti konaly prestižní mezinárodní stavební veletrhy Brno 2017 společně s veletrhem Urbis a veletrhem nábytku a interiérového designu Mobitex. Této unikátní přehlídky světových trendů a inovací se zúčastnilo přes 800 vystavovatelů z 20 zemí světa. Jejich novinky shlédlo více než 40 000 návštěvníků. Veletrhu se každoročně účastní známý český výrobce interiérových dveří a zárubní společnost Schimbera. Tradičně výrazný stánek přímo na hlavní třídě vévodil této části pavilonu a byl silným magnetem pro mnoho zákazníků. Jméno Schimbera je již více než 100 let pevně spjato s kvalitními stolařskými výrobky. Dveře Schimbera jsou ozdobou každého interiéru a tím i vyhledávanou značkou architektů a velmi náročných zákazníků, kteří chtějí něco krásného a osobitého. Na veletrhu společnost Schimbera představila výběr ze svého širokého sortimentu designových dveří a zárubní a také několik inovací a novinek. Pro dotvoření různých interiérů jsou vynikající volbou dveře se skrytými zárubněmi Noeline. Systém skrytých, takzvaně neviditelných zárubní, je vhodný do jakýchkoliv stěn a příček, včetně sádrokartonů. Dveře mohou být téměř v libovolném barevném provedení, mohou splynout s podlahou, stěnou či nábytkem. Dveře Schimbera mohou být dle vašeho přání v různých rozměrech, jednokřídlé, dvoukřídlé, s různými způsoby otevírání a spoustou dalších vychytávek. Stačí si jen vybrat. Kvalitní dveře doplňuje dokonalé kování, oceněné prestižní designerskou cenou Red Dot Award. 7letá záruční doba je důkazem vysoké kvality a spolehlivosti výrobků firmy Schimbera. Na webových stránkách společnosti Schimbera najdete řadu informací a celý katalog dveří a doplňků, včetně kontaktů na naše prodejny v Brně a Praze. Dveře a zárubně Schimbera, dveře, do kterých se zabouchnete.